vítám na debatě k filmu Punkový syndrom, který jste teď viděli. Shodou okolností je to film, který na posledním jednom světě vyhrál cenu diváků jako nejúspěšnější divácký film. Jistě se není čemu divit. Vítám tady hosty naší panelové diskuze a vemu to tady od Viktora Ondruše, který žil v ústavu a po ústavech a poslední 2 roky bydlí v chráněném bydlení. A Janu pracovala s Viktorem dlouho jako osobní asistentka. Tereza Hladilková pracuje v Centru pro podporu transformace, čili zabývá se tím transformačním procesem v praxi. Dále Justin Simon, vzácný host z Velké Británie, který pracuje jako expertní konzultant právě v této oblasti, čili nám zprostředkuje zkušenost toho, jak to fungovalo a funguje v Británii. Honza Kusáček, který pracuje ve zmíněné organizaci Lumos a který nám tady byl laskavě překládat pro Justina a od Justina. A Petra Kačírková, ředitelka organizace Lumos, která nám bude laskavě tu debatu moderovat. Chtěla bych se zeptat, jestli by si s náma mohla trošku sdílet vlastně tu tvoji zkušenost, co vlastně na tom bylo nejobtížnější, když jste se snažili vlastně nějakým způsobem podporovat ten proces změny v těch institucích, na co jste nejvíc naráželi. Nejdřív jako vlastně uvnitř té instituce, a protože vím, na co se naráží i venku, tak jestli by si vlastně mohla říct takové ty nejčastější věci, které tady jsou problém. Já si myslím, že především je potřeba říct to, že se ten problém jakoby přijetí lidí do společnosti, různých lidí a prosazování vlastního názoru netýká jenom té problematiky lidí s postižením a jejich segregace nebo integrace. Ono je strašně těžké naučit někoho po 40 letech, aby projevoval svůj názor a dovedl říct, kde chce žít třeba a s kým. Když to říkáme my, který jsme jako 40 let to taky neuměli, říct svůj názor a stoupnout si na pódium a zaspívat jakoby v těch 70. letech, kdy jakoby já jsem žila tímto punkovou kulturou, že si stoupnout někde na pódium a jakoby zakřičet, já chci svoje práva, já chci jenom trochu důstojnosti, tak by nás nejspíš sebrali. Tak já si myslím, že jsme poznamenaný jakoby generace vůbec tou neschopností se rozhodovat a prosazovat, co chceme. Jo. A v tom je to zvláštní, že když chceme pomoct nějakému tomu ústavu, aby se otevřel a ty svoje lidi jakoby pustil, osvobodil a pomohl jim žít jako běžným životem, takže jsou tam limity jakoby těch lidí, kteří zažili těch 40 let nesvobody jakoby uvnitř toho zařízení. Jsou tam limity těch lidí, kteří tam pracují jako pracovníci, taky tam třeba pracovali 20-30 let a byla to jejich práce, třeba i tu práci měli rádi a ty lidi určitě měli rádi, ale tak se to po nich chtělo, oni plnili svý úkoly pracovní, jak měli, byli na to zvyklí a teď najednou vlastně jim to přijde strašně nezodpovědný. Jako ty lidi nechat jít kam, co s nima bude. Jak to, když já jsem se o ně starala, jak jsem někdy uměl tímhle způsobem, tak teď se o ně nikdo nepostará. Takže velký obavy, strach, nechuť. Pak taky, co tam je ze strany pracovníků, s čím se musí opravdu pracovat strašně opatrně. Jsou obrovský pocity viny, které když se tam jakoby příliš jakoby nějak umocní nebo vyvolají, tak to často vyvolává opačnou reakci. Jo. Ty pracovníci, nejde jim zkrátka říct, vy jste se dělali 30 let špatně, vy jste zlí, vy jste ty lidi tady vlastně drželi zavřený, neučili jste je rozhodovat, co rozhodovat, ale neučili je jíst, oblíkat se, chodit, přemýšlet, nic. Takže ty lidi, když
tohle pocítí, jako je, že tam přichází někdo třeba já nebo mý kolegové zvenku, tak se můžou uzavřít vlastně. Oni potřebují slyšet nějaké ocenění, je potřeba mluvit o tom, že oni dostali jakoby svýmu úkolu a že teď se ten úkol mění, že je potřeba, aby se dostali jinému úkolu a jako vzít to jako výzvu, jako pojďte do toho s náma. No a potom taky velikou roli samozřejmě hrajou ty lidi venku, že? Kteří nebyli zvyklí vlastně 40 let na to se potkávat s těma dětma, který mají nějaké potřeby svoje nebo jiný chování nebo zdravotní nějaké omezení, tak se s nimi nepotkávali ani na pískovišti, ani na dětských, ani ve školce, ani v družině, pak ani ve škole, pak ani teda, že jo, třeba v domově důchodců žili totálně odděleně. Takže oni se teď tomu brání, když mají pocit, že je to ohrozí. No, tak to si myslím, že je hodně důležité pracovat s těma lidma, s tou generací, nebo teda spíš tak s 2, se 3, který vůbec neuměli, nezažili teda, nemají tu zkušenost nějakého spolužití. No, takže to je do jisté míry teď trošku jakoby umělá situace, co my navozujeme. Samozřejmě, že ty lidi, kteří to chceme, který jsme třeba zažili nějaké hezké zážitky, tak bychom chtěli, aby to bylo daleko rychlejší. A myslím si, že často pociťujeme jako frustraci z toho, že to trvá tak strašně dlouho, když vidíme právě, že jako za hranicema to jde. Co je ještě potřeba, si myslím, jako pracovat s lidma, se jejich životní zkušeností a tak. A potom si myslím, že je hrozně důležitý pracovat jako se zážitkem. Že si myslím, že tam, kde to ty lidi zkusejí, kde přijdou právě třeba nějaký mladí dobrovolníci, nebo se takhle podaří právě třeba z toho zařízení někomu odejít, jako třeba pan Viktor, a pak může mluvit s těmi svými známými, kteří tam jsou, nebo s jinýma lidma, nebo i s těma lidma, kteří třeba jsou proti tomu a nerozumějí tomu, že by to tak šlo. Tak si myslím, že ten zážitek je strašně důležitý, ne? Takže myslím, že jako jít do toho. Já bych se chtěl zeptat právě v návaznosti na to, co říkala Tereza Hradílková, na tu zkušenost z Británie, protože česká společnost podle mě miluje selekci, miluje instituce a ať už je to třeba v oblasti vzdělávání, kde ty děti jsou prostě rozdělovány do různých typů škol, ať už je to v oblasti ústavní péče, kde jsou velmi dlouhodobé problémy s nějakou změnou, ať už je to v oblasti porodnictví, kde prostě většina národa si přeje, aby ženy rodily pouze v porodnicích a nikde jinde, tak v tom vidím nějakou setrvačnost ještě z doby komunismu těch 2-3 generací, které vyrůstaly prostě v prostředí, které neumožňovalo nic jiného. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli v Británii někdy v historii to bylo podobné, jestli to byl prostě takový společenský konsenzus a případně co se stalo, že se to změnilo a že se to vyvinulo do té dnešní podoby. It's actually the point that goes on from the last one, which is about how it's come about is disabled people as adults have influenced English society. Takže odpověď na to, jak se to stalo, že se ta situace změnila, tak je to, že lidé s postižením změnili postoje britské společnosti. So disabled people who came out of segregated schooling and who came out of institutions said it wasn't any good. Bylo to tak, že lidé s postižením, kteří zažili segregované školství, kteří žili v ústavech, po tom, co z nich vyšli, tak řekli, že to nebylo dobrá zkušenost. They talked about abuse in institutions. Mluvili o zneužívání, které zažívali v ústavech. They talked about being separated from their friends and having to go and spend time with people like them, but not the people they chose to be with. Mluvili o tom, že byli odloučeni od svých přátel a byli nuceni trávit čas s lidmi, kteří byli podobní jako oni, ale s kterými nechtěli trávit čas.
And over a number of years, they've influenced a lot of people in this way. A v průběhu řady let tímto způsobem ovlivnili mnoho lidí. So it tied in with the education of disabled children being a it has to happen required. So in 1981 it became a requirement for children to be educated. Before that it wasn't. Bylo to spojeno s tím, že v roce 1981 bylo v Anglii ustanoveno, že děti s postižením musí být vzdělávány. Do té doby byly jakoby označení za nevzdělatelné, třeba museli se vzdělávat. And up to 2001 there was a movement towards inclusion, and then there was guidance from the government that children should be included where possible. A poté následovalo vlastně hnutí, tady bylo hnutí za inkluzi, za zapojení dětí do běžných škol a vyvrcholilo to v roce 2001, kdy vyšly vládní směrnice a nařízení pro to nařizující to, že inkluze by měla být inkluze těch dětí. So it comes from the top, from the government, and it comes from the bottom, from the people, the experience of disabled people. Takže to přicházelo jak z vrchu, z vlády, tak ale ze spodu, od zkušeností těch lidí s postižením. And in the middle are the allies, the people who agree with the bad experience that disabled people have and support them and challenge the government to change. A uprostřed mezi tím byli spojenci těch lidí s postižením, kteří také vadilo to, co zažili ty lidi s postižením a podporovali je a také kladli požadavky na vládu. Hopefully we have some allies here. Tak snad máme nějaké spojence zde v této místnosti. Já bych měla otázku na pana Ondruše. Mě by zajímalo, jestli by nemohl pro nás krátce třeba popsat, jaké pro vás bylo vlastně ten proces, z toho proces té změny životního stylu a života, kdy jste vlastně nejdřív žil v ústavech různých a teď žijete ve svém bytě sám. Je to tak lehký, no, protože já jsem šel z políků do ústavu, jako do bytu a tím pádem jsem měl kontě, jsem nic neměl na kontě, ale jsem měl dluhy, no, tak jsem musel chodit práce, chodit do Rymusu, oni mi pomohli, no, ty práci, no, jsem to střídal, jsem ty práci, kde ho potřebovali práci, jsem šel, no, už bylo další, to bylo další ty začátky, no, protože mi bratři pomáhali, no. I just wanted to add something about my experience in England. Já bych rád přidal něco o své zkušenosti z Anglie. 30 years ago I was involved in helping to move people out of the hospital. Před 30 lety jsem byl zapojen do přemísťování lidí z nemocnice, respektive ústavu. So it was a hospital for disabled adults. Adults, you say, with intellectual disability, yes? Byl to nemocnice nebo ústav pro dospělé s mentálním postižením. And there were 150 people. Bylo tam 150 lidí. And I think it's important because it's not so long ago that we had that in England. A myslím, že je to důležité, protože to není zas tak dávná minulost, co jsme měli něco podobného v Anglii. And it was an enormous challenge, as it will be here. A byla to ohromná výzva, stejně jako to bude tady. And it has to start somewhere. A musí to někde začít. And it's written into legislation in England. And similarly, you have, the statement "Better Lives, Better Health" here, which is about the importance of giving people ordinary lives. V Anglii je to ukotveno v zákonech a i zde Česká republika například podepsala deklaraci lepší život, lepší zdraví, která je o právech lidí s postižením.
So it's about it being a process and there being difficulties on the way, but we have people who have moved out of institutions and we've heard that it sounds like you have a good life. A je to proces, je to náročné, ale máme lidi, kteří se dostali z ústavu a tak, jak jsme mohli slyšet, tak mně to přijde, že máte dobrý život. No, mám že dobrý život, no, ale už jsem hodně to prožil, no a to I think it's about making the invisible visible. Myslím, že je to o tom zviditelnit to, co je neviditelné. So there's nothing wrong or to be ashamed with disabled people. We can be proud to have disabled people as friends and to have disabled people in the community. Že není nic špatného, není se za co stydět, mít lidi s postižením za přátele, mít lidi s postižením v našich komunitách, ve společnosti. So it's about having more people that are visible to start with. Because the only way to change attitudes is to show people that there's nothing to be frightened of. Takže je to o tom, aby byli lidé s postižením vidět, protože ta zkušenost ukáže ostatním, že se nemají čeho bát. But there also need to be structures to support disabled children and adults to live in the community. So, ale také tam musí být struktury, systémy podpora pro začlenění dětí a dospělých s postižením. So the government needs to buy into this. A je důležité, aby si to vláda vzdala za svůj cíl. So it's like I was saying earlier, it needs to come from the top, that there needs to be the motivation, the intention that this should happen, and that can be influenced from here as well. Jak jsem řekl předtím, musí přijít ten záměr a snaha z vrchu, z vlády, a aby se tak stalo, tak to může přijít i odsud z této místnosti. But at the moment, the people that have no power are disabled people. Ale v tuto chvíli ti lidé, kteří nemají žádnou moc, jsou lidé s postižením. That's why I talked about having allies. Allies are people who will stand up and say more people should be coming out of institutions, and this is why it's good, and this is why it shouldn't happen. Proto jsem předtím mluvil o důležitosti spojenců, kteří budou říkat, že lidi jako Viktor Ondruš a další by měli jít z ústavu a kteří budou říkat, proč by se to mělo stát, proč je to důležité. And it sounds like a huge challenge, and I think that you also need to learn from your neighbours. Zní to jako ohromná výzva, ale myslím, že také je nutné, abyste se učili od svých sousedů. The government has to change. You need the structures to support the families, to keep the children at home, and it has to happen. Tady byla diskuze o tom, že je to ale těžké přesvědčit vládu k tomu, aby si to dala za cíl. Justin reaguje, ale že je to nutné, že je potřeba, aby existovaly struktury, služby, podpora například pro rodiny, aby si mohli nechat své dítě s postižením. And I'd be really interested to have another discussion outside of here about how. A velmi rád se budu bavit a mít další diskuzi o tom, jak toho docílit.